tam každý večer. Doufám, že máme všech 10 zástupců. Dobrý večer. Teda, vy zníte, jak kdybyste se báli. Dneska máme druhou kmenovou radu. Druhá kmenová rada je o tom, abyste si vyslechli dnesky, na jakých pozicích zrovna jste. A abyste věděli, jestli máte zabrat nebo ubrat v naší hře. Poté každý z vás půjde k našemu pultíku, kde dá výhodu nějakému druhému oddílu. Jediné, co chci, je, aby nikdo nedal výhodu sobě sám. A abyste nepodváděli, tak to uděláme tak, že na každý papírek napíšete svůj oddíl, šipku a kterému oddílu dáte výhodu. Kartičku pozvedím teď před sebe a hlasitě řekni, který oddíl je. Pátu. Kartičku přelep a hodinu druhý. Kartičku ukaž před sebe a hlasitě řekni, který oddíl je. 8. Kartičku přelož a vloží do klubu. Tak, nyní kartičku pozvedni před sebe a řekni, který je odpovědný. Kartičku přelož a vloží do trůny. Přelož. Tak, nyní kartičku ukaž před sebe a řekni hlasitě, který odpovědný. Kartičku přelož a vloží do trůny. Kartičku ukaž před sebe a hlasitě řekni, který si oddělal. Opačně. Tak. Kartičku přelož a hodí do kruhu. Kartičku pozvedni před sebe, ukaži před sebe a hlasitě řekni, koho si hodí. Kartičku přelož a hodí do kruhu. Kartičku pozvedni před sebe a hlasitě řekni, který oddíl vyhodně. Před sebe ukaž. Opačně. Který oddíl? Osmý oddíl. Teď kartičku pozvedni, ukaž před sebe a hlasitě řekni, který oddíl vyhodně. Vyhodně je druhý oddíl. Přelož kartičku a vloží do druhé. Nyní kartičku pozvedni, ukaži před sebe a řekni, který oddíl vyhodněš. Opačně. Přelož kartičku a vloží do kruhu. Můžeš jít. Pozvedni kartičku a ukaži před sebe. A řekni, komu dáváš. Přelož kartičku a vloží do kruhu.